já bych se vás chtěl zeptat, vy natáčíte s Valentínkou, s mladou, malinkou herečkou, vidíte v ní nějaký potenciál do budoucna? Valentínka je má obrovský talent. Jo? Práce s ní byla radost, protože je jako velice intuitivní, skvěle a rychle se učí texty, přemýšlí o tom, co hraje a fakt jako u vlastně takhle malých dětí je to výjimečný, takže prorokuji krásnou budoucnost. A ještě, jak dlouho trvalo natáčení a jaké byly lokace filmu? Film Tajemství staré Bambitky 2 jsme točili 28 dní a hlavní lokace byl teda Jindřichův Hradec a Mníšek pod Brdy. To byly dvě takové jakoby základní velké lokace, kde jsme byli v podstatě vždycky 14 dní minimálně. Plus k tomu jsme dotáčeli několik scén v Kouřimi ve Skanzenu a ve Skanzenu v Přerově nad Labem. Takže a část nějakých těch scenérií v lesích se točily v Brdech, brdských lesích. A jak se vám tady líbí na festivalu? Jste tady poprvé nebo ne? Na festivalu jsem podruhé a přiznám si, že jsem si snažil vzpomenout, když jsem tady byl poprvé a já jsem si nespomněl přesně, kolik je to let, ale už je to teda velká řádka let a jezdím vždycky rád tady vlastně, řeknu tady na ty menší města, protože když třeba připravujeme nebo připravovali jsme film, pohádku, tak vždycky myslím právě tady na ty malé města, malé školy, školky a vlastně na diváky vlastně tady v těch jako regionech, jo, když to srovnám prostě oproti těm hlavním městům jako Praha a tak dále. Takže jezdím rád, mám to rád tady. A máte teďka ještě něco v plánu natočené nebo v plánu natočit teďka do budoucna nebo v nejbližší době? To natáčení třeba té pohádky, tak vlastně od prvního nápadu přes přípravu a dokončení, to je v podstatě 5 let života, takže říct tuhle chvíli, jestli teď něco aktuálně mám, tak je to velmi těžký, protože vždycky je to běh na dlouhou trať, samozřejmě nějaký sny, představy a plány máme, ale říkám, je to prostě na dlouho, takže kdy něco zrealizujeme, zatím nevím. Tak dobře, děkuji za rozhovor. Taky děkuji.